Ahoj, vítám vás u nového vlogu. Já jsem si řekla, že začnu dneska natáčet a udělám asi takovej nějaký zase sestřih z 2 týdnů. Každopádně dneska máme úterý. Já tady jsem s Anet a máme dneska takový natáčecí den, což vždycky vyjde na ten den, kdy je nejvíc hnusně. Prostě poslední 2 dny bylo krásně sluníčko a v ten den, kdy potřebujeme hezký přirozený světlo, tak je prostě zataženo a prší, ale tak jsme to tady nějak nasvítili. A snad to bude v pohodě. No a chtěli bychom dneska stihnout natočit 2 videa. První je teda haul, ten bude časově docela náročný, protože tam jsou různý druhy střihů a tak. A máme tady docela dost věcí, tak na to se jdeme vrhnout teďka a pak bychom ještě chtěli natočit Q&A. Tak dneska v podstatě celý den jenom natáčíme. Ale teďka už přestanu kecat, protože máme trošku sklus a jdeme se na to vrhnout. Tak obědová pauza, udělala jsem pečený brambory s cuketou a rajčátkem a je to moje oblíbená kombinace, je to strašně dobrý. Takže si to tady teďka rychle sníme a jdem pokračovat v natáčení. Tak Anetka teďka akorát odjela, je asi 5 hodin, my jsme dotáčeli střihy do toho hólu na ty jednotlivý kousky a pak jsme ještě asi teďka, nevím, 1,5 hodiny natáčeli Q&A, takže máme pro dnešek hotovo, takže Aně už jela domů a já jdu teďka uklidit všechno to oblečení a všechno, co jsme přemístěvali pro natáčení, ať to tady není úplně jako spoušť. A pak si asi ještě sednu k počítači a budu něco vyřizovat ještě než přijde Velda domů, protože jsem tady stejně sama, tak něco vyřídím. A měli jsme hezký produktivní den, i když venku je teda úplně příšerný počasí, to člověka tak jako uspává, celý den prší a doufám, že zítra už to bude trošku lepší, ale jsem ráda, že jsme to stihli všecko takhle během toho jednoho dne. No a já už se tady přestanu vykecávat a jdu uklidit všechno to oblečení, co to mám nahromadě po natáčení. Tak dneska máme kvéče tortily. Dovnitř jsem dala humus, kukuřici, okurku, papriku, rajčátka a falafel. A jdem si k tomu pustit seriál Outsider, který mi už někdy minulý týden doporučovala Lucka. A Vilda přišel s tím, že jemu to taky doporučovalo pár kamarádů, takže na to teďka koukáme, je to fajn. Já jsem teďka ještě udělala desert, je to taková banánová domácí zmrzlina. Jsou to v podstatě jenom mražené banány s hořkou čokoládou. Já jsem dala 85% lindku a k tomu trošku ryžového mlíka, jenom aby se to dobře rozmixovalo. A je to výborný. Já jsem teda něco podobného kdysi, třeba před 5 lety, si dělala strašně často, celkově jako banánové zmrzliny. To tenkrát hrozně nějak frčelo, ještě v takovém fruity období. A teďka jsem právě něco podobného viděla u Alexandry Brink, to je taková švédská mama blogerka. Dostala jsem na to hroznou chuť, takže jsem zmrazila banány a dneska jsem se na to vzpomněla, že bych to mohla udělat jako desert.
A je to výborný, vlastně jenom dvě ingredience. Plus něco, když se vám to nechce rozmixovat, když ty banány máte hodně tvrdý, tak nějaký mlíko a nic jiného v podstatě nepotřebujete. Je to hrozně dobrý a v podstatě zdravý. Takže už je 9:30. My jsme si dali jeden díl toho seriálu a pak jsme se přesunuli zase do pracovny. Já jsem začala stříhat jedno z těch videí, co jsme dneska točili a už to ale půjdu zabalit, protože už je 9:30, chci se jít vykoupat a chci jít spát, ještě si možná půjdu chviličku číst. Sofinka už mě tady očividně přemlouvá, abych s ní šla do postele. Buď, mám spinkat. Takže to tady dneska už zabalím a ozvu se vám asi zase zítra. Dobré ráno, dneska už máme středu a já jsem měla takovou docela zajímavou noc, protože jsem se probudila asi ve 3 ráno a najednou se mi prostě zapnul mozek a už mi to tam šrotovalo a nemohla jsem usnout, takže jsem se asi hodinu a půl převalovala a pak jsem si řekla, že to je prostě naprosto zbytečný, ztracený čas, že už stejně neusnu a šla jsem si sednout do obejváku, pustila jsem si televizi a aspoň jsem začala dělat nějakou práci, takže mám teďka za ráno vyřízenou už spoustu věcí, co jsem měla na dnešek na to-do listu. Teďka je asi 9:30. Já jsem se oblíkla a vyrážím dneska na snídaní se svojí kamarádkou Lindou. Linda teda nejenom, že to je strašně fajn člověk, ale je taky strašně úspěšná podnikatelka. Má teďka startup s názvem Snacks, nevím, jestli jste o tom slyšeli, je dost možný, že jo. Dělají právě menstruační kalhotky a hrozně teďka jako frčí a je to strašně inspirativní sledovat. Ona teďka vlastně byla i ve Forbes 30 pod 30 a prostě fakt jako jede bomby a přijde mi to úžasný, jako ještě v takovémhle věku dělat takovéhle věci, fakt jako strašně moc jí fandím, strašně moc jí podporuju. Kdybyste se chtěli mrknout, tak vám určitě dám odkaz na jejich webovky do popisku. No a neviděli jsme se vlastně asi od září, takže se jdeme sejít na snídani a pokecat, co je novýho. A vlastně mám trošku i postranní úmysly dneska. Chtěla bych jí poprosit, jestli by byla naším prvním hostem v našem podcastu, protože business je taky něco, o čem bychom chtěli trošku víc mluvit a přijde mi, že takhle jako slyšet příběh mladý ženy, že je prostě strašně inspirativní a že by to mohlo jako nakopnout spoustu z vás. Takže já teďka vyrážím, doufám, že to stíhám. Kolik je hodin, miláčku? 8:45. Jo, tak to stíhám. Ukážu vám ještě, co mám dneska na sobě. Takže mám tady to šedý sako, který jsem vám ukazovala v posledním haulu. Je strašně hezký, přijde mi, že se hodí úplně ke všemu. K tomu mám takhle obyčejný bílý tričko z Asosu. Džíny jsou taky z Asosu, ale z Topshopu. Nebo značka Topshop. A ještě nevím, jestli se k tomu vezmu tenisky nebo takový ty kotníčkový boty, to se ještě rozmyslím. Ale tohle to je teda můj dnešní obyčejný pohodový outfit. A v uších mám nový podcast od Holek z Ecap of Style. Tak já už jsem dorazila domů, snídaně byla úplně skvělá a je dneska venku úplně nádherný počasí, takže mám zatím strašně dobrý den. A Linda teda souhlasila, že přijde do našeho podcastu, takže se můžete, ještě teda nemáme domluvený konkrétní termín, ale myslím si, že jako třeba za několik týdnů by to mohlo proběhnout, takže se můžete těšit na podcast s ní a myslím si, že to bude skvělý, že to bude strašně inspirativní. A už se na to hrozně těším. No, já dneska už teda neplánuju dělat nic nějak extra zajímavého. Teďka tady sedím pracovně u počítače a ráda bych dneska udělala co nejvíc věcí. Chtěla bych si i trošku jako předpracovat nějaké věci na zítra, protože zítra budu mít takový volnější den a budu docela dost mimo domov. Takže nebudu mít na počítač úplně čas, takže bych toho ráda dneska stihla co nejvíc. Takže tady budu asi většinu dnes sedět a asi nebudu mít úplně nic zajímavého, co bych vám natočila, ale budu pokračovat zase zítra a teďka přemýšlím, jestli jsem vám ještě chtěla něco říct.
Ještě mi teda teďka došlo, že jsem vám pořádně neukázala náš nový koberec, už nám teda dorazil. Vypadá to teda takhle, máme to zasunutý. Takhle jakoby pod to. Nejsem si přesně jistá teďka, co je to konkrétně za velikost, když tak vám to někam napíšu. Ale máme ho teda z Westwingu a myslím si, že to vypadá nádherně takhle s tou sedačkou a že to tomu dodalo takovou útulnost a je ten neskutečně příjemný ten koberec. Je to Sofinky nový oblíbený místo, fakt je takový jako hůňatej a chodí se potom hrozně hezky. Takže jsem ráda a je prostě přesně takový, jaký jsem chtěla. Jsem vám to říkala v nějakém vlogu, že by se mi líbil nějaký světlej takhle s těma kostičkama. Takže je to úplně přesně to, co jsem si vysněla. No a ještě bychom rádi teda pověsili sem nějaký obrazy, aby jsme to tady taky trošku zaplnili tím, jak jsou tady obrovský ty stropy. Takže to taky dodá trošku té útulnosti. No, mám z toho radost. Tak dobré ráno, dneska už máme čtvrtek a dneska bude úplně boží den, protože jednak je venku teda úplně nádherně, úplně modrá obloha, svítí sluníčko, tak to hned, jak člověk vstane z postele a roztáhne, tak mu to udělá radost. Takže to je číslo jedna. Číslo dvě, teďka jdu na jogu a strašně se těším, vždycky to jsou moje oblíbený rána, když takhle jdu cvičit, takže na to se těším. Třetí věc, jdeme dneska na ultrazvuk a snad s největší pravděpodobností doufám, se konečně dozvíme pohlaví miminka a večer jdeme na muzikál, takže to bude krásný den. Pokusím se vás vzít tak nějak sebou, něco vám natočit a teďka si jdu teda rychle vzít bundu a vyrážím na tu lekci. My vyrážíme. Jak se těšíš? Těším se. Konečně uvidíme. Jsi zvědavý. Jsem zvědavý. Ale víš, co bude sranda, když se nám neukáže prostě. Nebude to tam vidět. Tam by asi mě. Jsou některý lidi, co to zjistí prostě až po porodu. Že se tam tak blbě kroutí a pupeční šňůra a všechno. Tak to by mi taky nevadilo. Mě jo. Aspoň bude překvapení. Tak hlavně, aby bylo všechno v pohodě. Samozřejmě to pohlaví je vedlejší, ale už jsem zvědavá. Čekáme moc dlouho. Je to dlouho, no. Takže se vám ozvu asi až nějak potom. Tak už jedem domů. A víme to. A víme to. A držíme naprosto kamenné tváře. Že? Mm-hmm. Taky držíš? Mhm. Takže se z toho nedá vůbec poznat, co to je? Ne. Každopádně ještě musím vymyslet, jak to oznámím vám. Nejdřív to teda musíme říct doma a tak. Takže v tomhletom vlogu se to ještě nedozvíte. A až to všichni budou vědět a až vymyslím, jak vám to řeknu, tak vám to řeknu. Ale nevím kdy. Já nevím ani kdy vyjde tenhle ten vlog. No, ale už moc dlouho čekat nebudete, nebojte. A teď jdeme domů, máme asi 3 hodinky před tím muzikálem. Jdeme na... Možná si lehnu na chviličku. Jsme čekali v čekárně teďka asi... Jak dlouho? Hodinu a půl. Tak jsem tam usínala trošku. Těším se na muzikál. Jdeme na Adam's Family. Premiéru. Tak jaká obrovená premiéra, ne? Jo, asi jo. Tak jsem zvědavá, jaký to bude a já mám strašně ráda muzikály, to je asi to, na co chodím úplně nejradši. A teď tady bude blbý světlo. Končím s hlášením. Tak my už budeme vyrážet na ten muzikál, ještě jsem si řekla, že bych vám ukázala rychle můj dnešní večerní outfit. Sáčko i šaty jsou z Topshopu, ukazovala jsem vám je v minulém haulu a když tak vám na ně teda dám link do popisku. Je to prostě takový jednoduchý, elegantní večerní outfit a vzala jsem si k tomu mokasíny. No a už vyrazíme teda. I když já jsem zralá na to jít spát, přijde mi, že až teďka na mě začalo dolíhat to, že jsem včera skoro nespala.
že včera jsem měla z nějakého důvodu strašně moc energie a dneska mi přijde, že to moje tělo tak nějak dojíždí, no. A to představení má prej 2 hodiny 40 minut s přestávkou. Tak snad to tam neprospím. A teďka mi došlo, že si musím vzít brejle, ať něco vidím. Tak jsme doma. Bylo to boží, viď? Bylo to krásné. Takže rozhodně doporučujem a moc krát děkujem za pozvání. A musíme na muzikály chodit častěji. Tak to bylo boží. Jsme byli na Jesus Christ Superstar, co ještě hráli v Karlíně. Bylo to skvělé. No to je ale třeba 6 let zpátky. Bylo to skvělé. A to byl naše jediný muzikál. Tvůj, můj ne. Když jsme byli v New Yorku na... Jo, že jdu spát, tak dobrou. Tak dneska vás zdravím takhle v domácím a já jsem si řekla, že bych si mohla uklidit konečně svůj toaletní stolek, protože to odkládám už nevím jak dlouho a podle mě jsem si ho naposled uklízela třeba před rokem. Taky to tak vypadá podle toho. Já vám teda ukážu, jak to tady mám. Takhle to teda vypadá naprostou většinu dní, že mám tady tu kosmetiku takhle rozházenou. Ale mám tady takhle šuplík. Já vám to teda ani nechci moc ukazovat, jo, ale tak realita. Tady mám takhle poházený laky na nehty. Tady mám nějaký taštičky kosmetický. Tady mám takovej ten rozdělovač na příbory z IKEA, který jsem používala teda na rozdělování kosmetiky, ale mám to tam prostě všelijak poházený, mám tam starou kosmetiku, tu novou mám teda většinou tady takhle, ani nevím, co tam všechno mám. A řekla jsem si, že bych to dneska teda konečně mohla všechno nějak protřídit, aby to nějak vypadalo, aby se mi tady líp líčilo, než takovejhle bordel tady neustále mít. A to je teda můj projekt na dnešní odpoledne. A až to tady dodělám, tak se potom vrhnu ještě na takový nějaký menší úklid zbytku bytu. Chtěla bych vytřít dneska, převlíknout postel, ale s tím asi počkám na Vildu, abych to nedělala sama. A tak no, tak nějak hezky si to tady utřídit, abych měla takovej ten hezký čerstvý pocit na začátek nového týdne. No, já si jdu najít asi nějaký podcast na Spotify. Když tak, kdybyste měli tipy na nějaký hezký a zajímavý podcasty, tak za ně budu strašně moc ráda, protože já neumím absolutně hledat a vůbec nevím, co je dobrý. Já ty podcasty neposlouchám moc často, tak vždycky koukám na takový ty žebříčky a pustím si něco, co mě tam zaujme, ale jinak moc nevím, co poslouchat, co stojí za to, takže mi když tak dejte do komentářů vaše tipy na to, co posloucháte vy rádi. Tada! Tady mám teda zrcadílko, na to se mě docela často ptáte, to mám z IKEA a mám ho strašně dlouho, stejně jako tady ten stoleček, ten je taky z IKEA, ale to jsem si pořizovala, když mi bylo podle mě tak 16-17. Tady jsem si dala jenom balzám a kosmetickou taštičku, tady mám takovej ten dekorativní tác, na kterém mám svíčku, nějaký krystaly, hodinky. No a teda vevnitř to vypadá takhle. Tady jsem si dala kosmetiku na pleť, takže make-up, pudr, tvářenku, tyhle ty věci. Tady mám věci na rty.
tady mám tak nějak jako na oči, na obočí a tady mám těch svých pár štětců a beauty blender, protože Nikče mi říkala, že je lepší to mít někde, kam se na to nepráší, že to je lepší pro ty štětce a pro tu pleť a tak. Tak jsem si to zavřela takhle sem. Tady mám takovej myšmaš, řasy, nějaký paletky pod tím. Tady jsem si dala parfémy, protože ty teďka nepoužívám. Už jsem se nevonila x měsíců. Prostě mi to vadí a když jsem se vždycky nevonila, tak jsem toho pak celý den litovala. Takže parfémy teďka během těhotenství nepoužívám. Tady mám nějaký sponky, tady mám starý kosmetický taštičky, nějaký vlhčený ubrousky. A tady jsem si trošku setřídila laky na nehty. Tak mám z toho radost. A jsem zvědavá, jak dlouho mi to vydrží takhle hezky čistý. No a když už jsme v tom tématu kosmetiky, tak jsem si řekla, že bych vám mohla ukázat pár produktů, který mi přišly pár dní zpátky od MACu v nějakým PR balíčku. A jsem s nima hrozně spokojená. Jsem si řekla, že bych se o to s vámi mohla podělit. Je to jenom pár věcí z nějaký jejich nový kolekce. Myslím si, že to je limitovaná edice teďka na jaru. První je tady ta rtěnka. Já vám teda odstíny, když tak napíšu do popisku. Ale je to taková krásná růžovo-korálová barva. A myslím si, že vypadá hrozně hezky. Já vám to ukážu. Je teda taková hodně světlonká, ale já mám tyhle ty korálovo-růžový rtěnky strašně ráda a je hrozně příjemná na té puse. Většinou si ji dávám tady s tím leskem od Dioru, který už jsem vám ukazovala milionkrát. Je to vlastně jediný lesk, který já teďka používám. Bo teďka, podle mě už poslední rok třeba. A myslím si, že to je hrozně hezká kombinace, takže tady tu rtěnku určitě budu teďka na jaro mít jako jednu z oblíbených. Pak takovouhle tvářenku, a ta tvářenka je teda úžasná, hlavně z toho důvodu, že i když si tam toho napatláte na ten štětec hodně, tak pořád je to hrozně decentní a to právě mám teda na produktech z MACu strašně ráda, že to s nima většinou nejde vůbec přeplácat a že se dá jako hezky vrstvit, ale není to takový, že byste si to nanesli na pleť a měli byste takhle kolečka jak Marfuša. A ta barva je zase strašně hezká, taková světle růžovo-korálová. Mně přijde, že to hrozně sluší světlý pleti. Nevím, jak by to vypadalo na tmavý, ale to se mi taky moc líbí, takže to teďka používám jako tvářenku. Kam jsem to dala tady? Pak tady mám oční stín. Myslím, že mi to zaostří. Takovýhle světle hnědej a poslední dny teda taky sahám hlavně po něm, když si dělám oči, že si většinou nanesu ten stín v podstatě na celý oko a dám si k řasám trošku nějaký hnědý tušky nebo tak a přijde mi krásný. No a nakonec tady mám tuhletu světle růžovou, ono je to podle mě něco mezi rtěnkou a leskem. Já když jsem si to zkoušela, tak to... Když bych vám to taky ukázala. Přišlo mi právě, že je taková trošku matnější. Tahle ta barva je na mě teda možná trošku až moc růžová. Takže když to budu nosit, tak si pod to asi dám ještě nějakou tmavší rtěnku nebo něco, co to trošku stlumí. Já nevím, jestli je dobře vidět na tom obraze, ale snad jo. Ale taková prostě růžová. Možná až budu trošku opálenější, tak to bude vypadat líp, ale je teda neuvěřitelně příjemná na rtech. Úplně takovej balzámek. Takže jsem úplně nadšená ze všech těch produktů. Tak jsem si řekla, že bych vám je mohla doporučit. No a ještě jedna věc. Slíbila jsem vám, že bych vám mohla dát recenzi na ty produkty Biologic Recherche, který jsem si kupovala v lednu, takže je používám už 2 měsíce. A takhle, moje recenze. Ty produkty jsou příjemný. Mě teda docela i jako... teď se mi to tady s váma zatřáslo. Hodně lidí říká, že jim ty produkty třeba smrdějí nebo tak, tak s tím jsem já problém vůbec neměla. A přijde mi, že jsou jako příjemný na pleti a celkově mi ta kosmetika vyhovuje. Ale na té pleti jsem nezaznamenala vůbec žádný rozdíl, je to prostě pořád stejný. Já teda nechci to dávat za vinu tady té kosmetice. Já si myslím, že kdybych používala úplně cokoliv, tak mi prostě na tu pleť nic nepomůže, protože to je vyloženě hormonální. Mám hlavně tady takhle ty pupínky. Já zase vím, že na té kameře to asi bude blbě vidět, ale dám vám sem když tak nějakou fotku, jak ta pleť vypadá bez make-upu a bez takhle toho hezkého světla a dobrýho foťáku. Prostě ty pupínky se mi tady dělají a i když jsem od vás teda
slyšela neskutečnou chválu na ty produkty. Fakt spousta z vás jste mi psali, že vám to úplně zachránilo pleť a i holky, který já osobně znám, tak strašně mi doporučovali tady tu kosmetiku. Takže věřím, že bude dobrá a že někomu fakt může pomoct, ale mně přijde, že na hormony je kosmetika prostě krátká a že se musím smířit s tím, že takhle během toho těhotenství tu pleť prostě mám problematickou. Upřímně to nějak neřeším, jenom jsem chtěla zkusit, jestli mi na to něco pomůže, a teda nepomohlo. Většinou teda procházíte prej nějakou jakoby čistící fází, že ta pleť se vám ze začátku používání může zhoršit na nějakou dobu, ale pak se vám začne zlepšovat. No a já si říkám, že když to používám už 2 měsíce, takže už jako by ta fáze asi měla přijít, ale bohužel nepřišla. Takže upřímně teda nevím, jestli si tu kosmetiku pořídím znova, protože přece jenom je drahá a dá se sehnat jenom v těch salonech, což pro někoho může být docela nevýhoda, že si to prostě nemůžete objednat na internetu. Zároveň mi to přijde fajn, že si aspoň nekoupíte produkty, které prostě pro tu vaší pleť nejsou vhodný, že vám s tím opravdu někdo poradí. No, uvidím. Asi to nechám tak nějak otevřený. Já vím, že mají ještě různý ty exfoliační vodičky a tonika a nebo ne tonika. Séra, uspůsobený tomu pleťovému problému. Tak uvidím, jestli se ještě něco koupím a zkusím, jestli mi to pomůže. Ale možná to dopotřebuju a vyzkouším zase něco novýho. I když já teda tu kosmetiku fakt nerada testuju, tím, že mám tu pleť prostě problematickou, tak se snažím se většinou držet toho, co mi sedí a co používám dlouho. Tak nevím, jestli se vrátím třeba k nějakým produktům, který jsem potřebovala. Používala předtím, ale takhle teda asi moje recenze, no. Jako ty produkty jsou fajn, věřím, že někomu můžou strašně moc pomoct, ale u mě se teda bohužel žádný zázrak nekonal, no. Ještě jsem si vzpomněla, že jsem vám vlastně neukazovala nejnovější přírůstek tady. Koupili jsme už konečně botník, akorát teda chceme zase vyměnit ty černý úchytky za zlatý. Tady jsme konečně pověsili zrcadlo, který jsem kupovala už před 1,5 rokem. Co je, Sofie? A v minulém bytě jsme neměli vůbec kam si ho pověsit, takže konečně máme pro něj uplatnění a je takhle jakoby z boku zlatý a kulatý. Přijde mi, že to vypadá hezky. Tady to mám zatím teda takhle provizorně, to jsem si přivezla včera, tyhle ty svoje starý kytičky, který, jestli sledujete moje videa od začátku, tak si je možná pamatujete, protože jsem je často měla v pozadí u povídacích videí. Tak jsem si řekla, že by tady vypadaly hezky, ale ještě přemýšlím, jak to udělám. Možná ještě trošku zkrátím a dám je do nějaký jiný vázičky, aby to bylo takový decentnější a moc to nezasahovalo do toho zrcadla. No a celkově mi to takhle připadá hrozně hezký. Jo a jinak botník, to jsem ještě neříkala, ten jsme kupovali v Jesku. A tohle to nevím, jestli jsem říkala, že je ze Zary Home. Jsi vyspala, tak se jdeš mazlit? A ještě tady máme teda novej mop, tak ho dneska rovnou vyzkoušíme. Už se na to těším, protože jsme měli úplně hroznej. Viď. Taky budeš vytírat. Ježiš, ty vrníš. Tak já vím, že jsem na začátku tohle vlogu říkala, že to bude video z 2 týdnů, ale jednak už ho mám teda sestříhaný a už má 30 minut, takže mi přijde zbytečný natáčet něco víc, že už to není potřeba. A hlavně tenhle týden se teda docela změnil a ty plány, které jsem měla, tak nejsou. Měla jsem jít na nějaký akce a tak, ty jsou všechny teďka zrušený a celkově během posledních dní se ta situace jako hodně změnila a přiostřila, tak jsem z toho teďka i taková přešla asi jako spousta lidí a ani na vás nechci nějak přenášet svoji negativní energii, takže bych tady ukončila dnešní vlog. Já tady teďka sedím se Sovčou, to mi pomáhá napsat článek na blog. No a jinak doufám, že jste všichni v pořádku, že to nějak zvládáte a že to snad brzo bude všechno zase nějak jako v normálu, uvidíme. Tak na sebe buďte hlavně opatrný, jinak já teďka teda trávím naprosto většinu času doma, Vilda má od teď taky home office, takže tady budem se tak nějak, tady mává, ale vy ho nevidíte, tak si tady budem tak nějak dělat program a no, uvidíme. To je teda ode mě pro tenhle vlog asi úplně všecko. Doufám, že se vám líbil a
budu se na vás moc těšit u nějakého dalšího videa. Takže se do té doby mějte krásně v rámci možností a nezapomeňte odebírat, ať vám neunikne žádný nový video. Tak jo, pa pa.